Tak to máš i první utkání, první výherní utkání a dokonce první hráč utkání. Tak jaký jsou tvé pocity? Jsou jako neskutečný. Sice první třetina se nevyvedla, byly dva rychlé kousky, ještě takové šametné. Ale v druhé třetině tam jsem, myslím, zachytali nejlepší zákroky. Měl jsem tam pár dobrých zákroků i ve třetí třetině. Hodnotím to kladně, je to... Ten hráč zápasuje jako jenom třešnička na dortu. Utkání jste po většinu zápasu tady dominovali. První třetina, jak jsi sám říkal, se moc nepovedla. Co tam podle tebe chybělo v té první třetině? Tak určitě za mě tam hrála lehká nervozita, že jo, debit, ale museli jsme si na to sáhnout, nějak si rozehrát se, střílet rovnou a moc to nepředržovat. Dobře, díky za rozhovor, hodně štěstí dalších utkání a ať se daří. Vážení diváci, u mikrofonu mám trenéra domácích Iva Bartka. Ivo, tak co dnešní zápas, jak to hodnotíš? Za mě především strašně důležitý 3 body. To je jako vlastně v pozici, kdy mají 3 týmy stejně bodů, tak myslím si, že to bylo velmi důležitý. Hra předvedená, myslím, že byla taky slušná. Hodně jsme se potýkali s taktikou soupeře, který měl takovej neortodoxní styl hry, kdy to hodně držel vzadu, čekal stále na něco, takže měli jsme s ním trošku problémy, musím říct. Víceméně jsme nevěděli někdy, jak na to reagovat, ale nakonec jsme to zlomili, měli jsme trpělivost, prosadili se i jiný pětky, jak první pětka, což je teda, jsme za to rádi. No a výsledek je takový, jaký je. No. První třetina nám moc nepřála. Co si myslíš, že tam chybělo? Tak já si myslím, že jsme začali takovou jako trošku, i přesto, že jsem hráče připomínal, že musíme do toho utkání vletět, že musíme být aktivní, tak se tak nestalo, tak jsme trochu vyčkávali, neviděli jsme, co bude, udělali jsme tam 1-2 chyby a soupeř na to okamžitě využil, že takhle to funguje ve florbalu. Blíží se playoff, čekají nás 3 soupeři, Benešov, Náchod a Kobylisy. Co si od těch utkání očekáváš? Tak jednoznačně Benešov je na posledním místě, tam je naše povinnost získat 3 body. Jo. Říkám to i přesto, že tady na domácí půdě jsme prohráli v prodloužení s Benešovem, ale v současné situaci je to pro nás povinnost vyhrát. Pokud vyhrajeme, a já tomu věřím, tak pak tady si dáme s Náchodem o 3. nebo 4. místo si to tady rozdáme, což bude krásný zápas, všichni se na to těšíme. No a potom ty Kobylisy, to bude určitě na jejich půdě, určitě to bude takový zakončení té základní části, rozhodně ne o nějakým lehkým zápase, to rozhodně ne. Ale chceme udělat z těch 3 zápasů 6 bodů. Dneska debutoval poprvé v národní lize golman Tomáš Ursacher. Trenér hostí říkal, že byl rozhodujícím hráčem tohoto utkání. Jak hodnotíš Tomáše ty? Po počáteční nervozitě, v začátku byl nervózní, ono tomu přispělo i ty 2 dobré střely vlastně z našich soupeřů, ale pak se uklidnil se tím, že jsme dali nějakého góla, on tam něco chytil, v druhé třetině skvělý, i v třetí třetině podržel nás při hodně akcích, nás podržel, při šancích soupeře nás podržel, já si myslím, že naprosto perfektní. Dobře, díky za rozhovor a hodně štěstí do dalších utkání. Děkuji. S mikrofonem je neutečený.